Vy, co nás sledujete už hodně dlouho s náma, jako Michal tady, nebo Carlos, co nás teď zrovna fotí, je to Road and Stage manažer a dokonce nám teď produkoval nahrávání v Dive v Ústeckým rozhlase, za což mu děkujeme! Tak jsme si říkali, že uděláme takovou písničku, která by řekla, kolem nás se víří čas, ale kurevsky rychle teda.